Vás lidi, moje jméno je a nejsou doma, nejsou vůbec doma. Já jsem na chatě. Ukážu trošku zdaleka, jak Uala jsou tady jenom na víkendě, takže dneska odjížděme, tak jsem si myslel, že určitě video, ne? Takže tady máme grill. Tady mohla být bazén na této ruky. To je mě to. Lebo já se strašně bojím, hej. Lebo já jsem viděl horor, kde šli nějaký chlapci do sklepa a viděli, jak někomu někdo rožený. Já to mám přesně takto dole. To mi takto stůl, a jsem si vždycky vymyslel, že někdo mi roženou. Měl by sem asi. By tady je moje auto, tady je naše auto. A dneska půjdeme na kupku. Ukážu vám to potom. Jsme na Adamově. Tyto stromky, tak jestli byste chceli, tak počkejte jeden. Tak jsme zase tady. Zabral jsem vnitrostrojský nůž. Nevím, to je on, počkejte. Voilà, je to takovýto. A jdeme ty stromky šupat. Prvním začneme tady tento. Vidíte, že to nejde moc. Zabereme tuto stranu. Právě žlupu tady posraté. Ty se nechytil, že to je ještě jaká. Tak zůstanu vám, jak to budu mít. Tak mám ten strany trošku ošoupaný. To je jedno. A ještě s tímto nožem ještě bych vám ukázat moju sekeru.